Tak se tedy podíváme na další dětské kotníkové boty. Tentokrát tedy od Adidasu. Tak, jak si tedy můžeme podívat, zadní část vlastně boty z prodyšného materiálu. Jinak jakoby celková bota z bílé koženky, opět nesmí chybět ani typické tři pruhy vlastně pro Adidas, které jsou vlastně i takhle z druhé strany vyznačeny. Zde vidíme typické logo, které vlastně nalezneme i zde na vršku jazyka boty a nesmí ani chybět utahující se vlastně pásek na zpevnění kotníku. Tak jinak pojďte se tedy na boty podívat.